Když se řekne židlochovická myslivost, vybaví se znalcům synonyma pro tradici, bohaté výřady drobné zvěře, anebo zajímavé či rekordní trofeje spárkaté zvěře. Lovečtí hosté si také jistě vzpomenou na kvalitní služby pro zájemce tuzemské i zahraniční, kulinářské speciality a na tajemné příšeří židlochovického zámku. Židlochovické bažantnice, obory a honitby ve volnosti patří k perlám české myslivosti. Kraj kolem Židlochovic a jich Moravy proslul mezi lovci a myslivci už v dobách dřívějších. Myslivost zde byla významná už v čase šlechtických pánů. Ať již se jednalo o významné šlechtické rody Habsburků, Lichtenštejnů či Kinských, kteří si do svých honiteb zvali často své hosty ze všech koutů habsburské monarchie nebo Evropy. Krajinu dodnes zdobí zajímavé romantické lovecké stavby. K proslulým honům, které bývaly významnou společenskou událostí, patřily zejména hony na drobnou zvěř, bažanty, koroptve a zajíce. K nejznámějším návštěvám s rekordními výřady patřily lovecké dny rumunského krále Karola a prince Michala v letech 1936 a 1937. Od té doby až dodnes nese někdejší Velká nebo Vlučinská bažantnice jméno Rumunská bažantnice. Pokračovatelem dlouholeté myslivecké tradice je dnes na tomto území lesní závod Židlochovice jako organizační složka státního podniku Lesy České republiky. Celková výměra honební plochy lesního závodu dosahuje téměř 28 000 hektarů, včetně 6 obor se spárkatou zvěří a 11 bažantnic. Začátkem května bývají již obeznámeni srnci, kteří jsou určeni k lovu. Nejvhodnější dobou pro jejich lov je období od 16. května přibližně do konce tohoto měsíce, než srnci zmizí ve stále bujnější vegetaci kopřiv nebo trav a les se zavře vyrašením listů keřů. Nepostradatelným pomocníkem při úspěšném dosledu zvěře je lovecky upotřebitelný pes. V oborách jsou pro dosled vysoké zvěře používáni barváři. K náročné práci na pobarvené stopě jsou doprovodnému personálu k dispozici jezevčíci nebo ohaři se speciálním výcvikem tak, aby bylo učiněno vše potřebné nejen z pohledu loveckého hosta, ale také z hlediska lovecké etiky. A to především v případě, kdy dojde k postřelení zvěře. Vážení lovecí hosté, dovolte mi, abych vám u příležitosti ulovení srnce na polech Židlochovice popřál úctivné lovu zdar. Trofeje ulovených srnců ze Židlochovicka nedosahují sice rekordních hodnot, ale patří vždy k velice zajímavým trofejím a mnoho loveckých hostů zůstává lovům v těchto lokalitách věrných i několik desetiletí. V čase letních dnů, na přelomu července a srpna, probíhá srnčí říje. A tehdy je možné setkání i se starými srnci, kteří zůstávali obezřetně ukryti v bezpečí houštin. Někdy se ovšem dají obelstít pomocí vábení, napodobením pískání srny nebo srnčete. Po úspěšném lovu přijde na řadu i posezení v prostředí některé z loveckých chat, kdy je čas povyprávět si lovecké zážitky nebo ochutnat ryby pečené nad ohněm. Jsme měli a našli jsme mu srnca, který byl prostě na levé straně byl prostě vysoký, šesterák a na pravé straně byl takový zakroucený, jo, prostě jako abnormalitka.
Zatímco ve vsích na podluží slaví lidé hody se stavěním máje a půvabnými děvčaty i mládenci v tradičních krojích při muzice, v lese se odehrává úplně jiné, působivé každoroční představení. Jelení říje. Léto pomalu končí a mezi květy ocůnů na loukách obklopených lesy se začíná ozývat majestátní troubení jelenů. Na Polesí v Lanžhotě, které pamatuje lichtenštejnské knížecí lovce, přijíždějí každoročně lovečtí hosté. Do té doby ukryti v kopřivách a keřích babikových nárostů vládcové lužních lesů vycházejí na volné plochy nivních luk a lesních palouků, aby zajistili pokračování jeleního rodu. Klupy holé zvěře však pečlivě hlídají okolí a tak lov starých jelenů nebývá snadnou záležitostí. Loví se pomocí čekané na některém z typických lanžhotských posedů, anebo šouláním ráno, anebo na večer. Po náročném lovu určeného jelena může člověk naplno vychutnat nejen kouzlo podzimního barevného lužního lesa, ale také pohodlí lovecké chaty přímo uprostřed obory, která tady stávala již za knížecích časů na hrůdu, obklopena starými borovicemi. Doba jelení říje má své kouzlo nejen v prostředí dubů a jasanů lužního lesa protkaného strouhami lesních kanálů, ale také na pahorcích milovických vrchů nebo krumlovských kopců. Uprostřed ozvěny troubení jelenů může být lovec svědkem každoročního představení jeleních soubojů a nádherných výhledů z vršků do okolní krajiny. Zkušení průvodci z řad personálu lesního závodu jsou dokonale obeznámeni se zvěří. Znají její zvyky, chování, její stávaniště a ochozy. Lovecký doprovod zajistí, aby se lovci dostala trofej požadované bodové hodnoty. Dokáží odhadnout nejen stáří zvěře, ale i bodovou hodnotu trofeje. Předání úlomku úspěšnému lovci v podzimním lese je současně poctou ulovené zvěři. Vážený hoste, ulovení jelena a poboře z tohoto vám upřímně blahopřeji a do našeho lovu vám přeji lov zdar. Uloveným jelenům zazní ještě naposled lovecká fanfára a lovec si kromě trofeje a pasovacího listu odváží sebou domů nezapomenutelné vzpomínky na atmosféru podzimního lovu v lesích Jižní Moravy.